Tak děkuji za představení, hezké odpoledne, kolegyně a kolegové, pojďme se podívat do světa e-tréninku, platformy řízené Evropskou komisí, u nás spravuje Dům zahraniční spolupráce. Působím na pozici ředitele Základní školy Václava Havla. Malinko upřesním, nevím jakým způsobem, ale jsem tam 32 let letos, ve školství 40 let a za tu dobu si myslím, že se škola posunula tam, kam by se posouvat měla. Co my jsme zjistili, když děláme nějakou změnu, tak jsme zjistili, vedení školy musí být hybateli a nositeli těch změn, musí i ukázat, jak se to dělá, musí ukázat vedení školy, že to umí a potom společnými silami jsme zjistili, že se můžeme posouvat dál. Alespoň to se nám osvědčilo. Dneska velice lehce, co to e-tréninku vůbec je, najdeme si portály, jak český, tak i u Evropské komise. Ukážeme si možnosti, jak to poslouží k dalšímu vzdělávání nejenom žáků, ale i učitelů, vychovatelů a dalších zaměstnanců škol. V tom je e-tréning unikátní. No a potom, jakým způsobem do této aktivity zapojit učitele. E-tréning je spolupráce na bázi ve virtuálním světě. Žáci i učitelé se setkávají pouze v prostředí online. Tady jenom několik čísel, že pomalu na 5000 českých škol je zapojeno. Máme tam na 12 500 učitelů. Dvě jsou čísla, co se týkaly Evropské komise a dalších zemí. O té mapce pak budu mluvit za chvilku znovu, čili více jak 1 milion učitelů v Evropě plus dalších zemí, je nachystáno k online spolupráci. Důvodem, proč se zapojit do této online spolupráce, je i jedna z věcí, máte strategii 2030+, a ta hovoří o tom, že škola by se měla vydat na cestu internacionalizace. Je to takové ošklivé slovo, ale hezky tady mluvil před chvilkou pan kolega, co má umět jejich deváťák. Náš deváťák má umět pracovat v týmu, ale ještě o level výš, v mezinárodním týmu. Pač to si myslíme, že v budoucnu bude velice potřebovat. Abychom se zapojili, máme k dispozici prověřené školy prostřednictvím Evropské komise a učitele. Jsme v bezpečném prostředí, využíváme digitální technologie a že tady dnes jsme, tak to je důkaz toho, že bez nich vzdělávání dnes si neumíme vůbec představit. Důležité je, že e-tréning se stává profesním rozvojem učitele, takže třeba můj na 23-24 znamená, uzavřeš 12. e-tréninkový projekt, taky ho dotáhneš do konce a seznámíš s tím potom ve škole kolegy. Samozřejmě každý z nás se být někdy pochválen a oceněn, to e-tréning sebou taky nese, a zapojíme se do evropské spolupráce a komunikace. Máme dva portály e-tréninku, kde najdeme základní informace. Jeden je e-tréning.cz, pak je samozřejmě e-tréning.sk, e-tréning a další. Každá členská země Evropské unie má svůj. A potom máme jeden společný, to je teď nová, ta evropská platforma Education na vzdělávání. Abyste mohli vstoupit a využívat ke spolupráci milion učitelů, desítky tisíc hotových projektů, pak všechno to, co je v e-tréninku vloženo, tak tam vkládáte s tím, že know-how, každý si ten projekt může vzít, půjčit, podívat, vyzkoušet ten samý. Podmínka je, stačí do prohlížeče obyčejné EU login vyhledat a musíte být registrováni. Do školy přijde dotaz, zda daný učitel je zaměstnán ve škole, a tím máte potvrzeno, že těch milion učitelů skutečně jsou učitelé a můžete s nimi bezpečně spolupracovat. Máme tady ten samý slide, ale podíváme se tady na tu mapku dole. Základem je 27 zemí Evropské unie a ty další jsou takzvané země e-tréning plus. Najdeme tam Turecko, najdeme tam Ukrajinu, ale taky například Jordánsko. Co vůbec je ten e-tréninkový projekt? Podstatné je, že musí spolupracovat nejméně dvě školy. Máme udělanou výjimku, že učitelé z prvního stupně mají takové větší obavy zapojit se, tak oni si mohou vyzkoušet, že spolu mohou spolupracovat dvě české školy.
vstoupí do toho prostředí a jenom se to vzájemně učí. Nemohou být samozřejmě oceněni. Komunikuje se pomocí digitálních technologií. Účastníky toho projektu je učitel, žák, ale můžete tam přizvat zákonného zástupce nebo i někoho dalšího. Čili do toho projektu vstoupí pouze ten, komu vydáte ten odkaz. Nikdo jiný se tam do toho dostat nemůže. Každý projekt má cíle, metody a výstupy. Známe ze školy, bez toho se neobejdeme. Je tady stanovená i délka, ta může být od 2 týdnů, třeba po dobu 2 let. Může to být projekt jenom na budeme se učit společně slovní zásobu z dětského pokoje, ale využijeme k tomu online prostředí, digitální nástroj, komiks a děti budou pak dělat popisky slovíčka. Samozřejmě využijeme cizí jazyky. Nesmíme zapomínat, že 27 evropských zemí jsou i slovanské jazyky. Pan doktor na začátku zmínil, že vyučují český jazyk a když jsme chtěli ve škole před 14 lety začít s tou spoluprací, pánu, tak co ty budeš dělat, když umíš málo cizí jazyk, ale nesmíme zapomínat na slovanské země. Polsko, Slovensko, kde je obrovský potenciál ke spolupráci. Ne učitelů, že neumí angličtinu a němčinu, ale vůbec, aby spolupracovali i na bázi těch slovanských jazyků. Takže i já jsem taková odnož DZS ambasador, co má na starosti spolupráci slovanských zemí. Zítra odjíždím do Trenčína na 3 dny a tam je setkání česko-polsko-slovenských učitelů, mimo jiné taky, jak najít způsob, abychom tyto skupiny těch učitelů dostali ke spolupráci. Podstatné je, že pracujete v týmech a naučíte se pracovat v týmu i vy jako ten učitel. Než jsme u nás začali, tak jsme si řekli, musíme se naučit pracovat v týmu my. Pokud neumí pracovat učitel v týmu, no tak to v životě nemůže naučit děti. My na to máme nástroj, jmenuje se to MEPO, metodické pondělí. Není to každé pondělí, ale tím, že to vzniklo v pondělí. Máme cíleně, vedení školy udělalo skupiny po 5-6 učitelích. Jsou tam schválně cíleně daní učitelé, kteří se třeba vůbec nemají šanci potkat, protože máme 11 dětí, 120 zaměstnanců. A tam se zabýváme, ať to bylo třeba, jak vylepšit slovní hodnocení, jak uchopit digitální nástroj jako prostředek motivace v začáteční části hodiny. No a aby oni mohli spolupracovat, no tak se to musí naučit v té skupince, tím to umí a pak to může učit ty děti. Bez toho to fakt nejde. To jsme si vyzkoušeli, čili je potřeba nejdřív, aby to uměl ten učitel. Jak vůbec vypadá průběh takového projektu eTwinning, tak na začátek samozřejmě musí být informace, nápady, příklady. Musíte vstoupit do prostředí učitel a škola. Hledáte inspiraci, komunikaci. Musíte najít někoho, s kým to uzavřete. Za chvilku ukážu, tam je portál. Funguje něco jako seznamka, kam vložíte. Jsem učitel z Česka, chtěl bych spolupracovat na projektu Hvězdné války, Hvězdné soustavy, to je úplně jedno. Učím děti 12 až 15 let a chtěl bych to zkusit v angličtině, čili něco jako seznamka. A tam vám to potom vyhodí potenciální uchazeče, kteří splňují ty vaše požadavky. Ale pak tam jsou inzeráty, že už je založený projekt a hledáme učitelku do projektu Mosty, cokoliv jiného. Metodika. Může být několik zemí, ve škole jsme měli projekt se 14 zeměmi, je to potom těžké, kdo to má uhlídat, čili minimálně musí být 2 země, méně je někdy více. Společné téma toho projektu a cíle vzdělávání, tak to je jasné, musí tam být nějaké deadliny, souvislost s učebním plánem školy. Já jsem vytvořil už 10 cyklů z 10 slovanských sborníků s polskými i slovenskými učiteli, a vychází nám to vždycky z tematického plánu. Čili pokud projekt eTwinning musí vycházet z toho, co učím. eTwinning je prostředek, jak učit zajímavě pomocí digitálních technologií v mezinárodním týmu. Jak je to něco navíc, nebaví to děti, nebaví to vás a je to spousta věcí. Takže my jsme třeba měli téma protiválečná povídka v
devítce a se slovenskou kolegyní, se stejně starými žáky ze slovenského gymnázia, jsme psali protiválečnou povídku. Já mám ve výstupech, že se žák seznámí, no tak proč bychom nemohli číst ve slovenštině, jo? Protiválečnou prozu ve slovenském jazyce. Vůbec to není nic proti ničemu. Poznali se děti, poznali další slovanský jazyk a bavilo je to. Společné výstupy, naším společným výstupem jsou vždycky tištěné, ty sborníky, a vždycky to vychází, takže jsme psali bajky, báje, pověsti, prostě celý ŠVP nám proběhnul do těch 10. Všechno musíte hodnotit a samozřejmě je důležitá diseminace, šířit ty výsledky mezi zákonnými zástupci, zřizovateli, na webu, a stanete se i jako škola atraktivní a zajímavá. A my jsme se i stali v květnu zajímavou pro Českou školní inspekci a stali jsme se inspirativní školou v oblasti mezinárodní spolupráce, sdílení výsledků práce ve škole. Tak na to jsme pyšní, že nás někdo ocenil. Samozřejmě musíte pamatovat na bezpečnost na internetu. Nebudu o tom mluvit, na začátku tady toho výstupu jsme měli vynikající vystoupení. No a takhle vypadá ta digitální třída. V okamžiku, kdy já založím ten projekt, dostanu prostředí takzvané Train Space, to je moje virtuální třída. Tam vkládáme naše společné materiály, nazveme tam ty aktivity. Tady jedna ukázka, byl to 9. slovanský sborník Lidice 80, protiválečný. Využili jsme téma lidické tragédie. Žáci u nás a na Slovensku četli dopisy lidických dětí, než byly splinovány v polském Chelmu. A na základě emocí psali povídky a v těch povídkách umožnili těm lidským dětem prožít ten život, který oni prožít nemohli. Takže tam máme povídky, které začínají. Bylo kouzelné léto 1942 a malý Pepík se chystal na fotbalový kemp. Čili emocionální náboj. Byli v mezinárodní skupině, jedni začali úvod, poslali. Slováci museli přečíst v češtině. Dopředu jsme měli stanovené podmínky, postavy, děj, museli se domlouvat. Čili naplnilo nám to tu spolupráci. I Twinning Life, v prostředí, kde to žije, tak tam je navazování kontaktů, najdete tam školy, najdete tam inzerci, teď tam ponovu je hezké, protože i Twinning je takový mini kolega Erasmus+, takže tam najdete, hledám Erasmus+, 12 až 15, 10 až 11, čili e-twinning je vynikající prostředek, jak se vyzkoušet, než se dostanete k Erasmu. Taky jsme to tak měli, v letošním školním roce máme 15 učitelů na výjezdu, máme nejenom kurzy, ale my chceme, aby učitel jezdil buď jepshadowing, stínuje, anebo máme i vyučování. Takže já jsem si vyzkoušel učit ve slovenské škole a metodu čtenářských dílen, kde oni zase tolika to tak jako neznali. Tak tohle to taky. Každý učitel nebo ten účastník tam má svůj profil, kde tam nejenom zájmy, ale hlavně profesi, co umí, ale taky, co by se chtěl naučit. Tady byl 10., to jsme dělali loni, 10. slovanský sborník československého přátelství, zase s gymnáziem v Sobrancích, to je úplně na východě Slovenska, a když v loni začali uprchlíci z Ukrajiny, tak jsme společně zorganizovali i humanitární pomoc. E-twinning jsme povýšili na Erasmus, takže letos tam pojedu s 12 dětmi do slovenského gymnázia a budeme psát společně povídky vycházející z toho, co ty děti zažívaly, když viděli ty tisíce uprchlíků přicházet z té Ukrajiny. No, pokud vás e-twinning zaujal, tak na stránce e-twinning.cz najdete možnosti, můžete si pozvat i nás celkem 22 ambasadorů v Čechách do školy. Všechno je bezplatné. Metodické semináře, kde vás naučíme, jaký e-twinning funguje, jak se to dá dělat, co všechno s tím. Pak máme i 6týdenní kurzy, pak máme i kurzy na ekologii. Já se zabývám čtenářskou remotností. Samostudium, prezenční akce jsou letní dílny. E-twinning měli jsme čest, že i dvakrát byla letní dílna v Poděbradech za účastí českých a slovenských učitelů. A tahle ta prezenční setkávání jsou důležitá na to, že si tam někoho už můžete i najít. Jinak samozřejmě DZS vysílá učitele po celé Evropě na semináře zaměřené na spolupráci e-twinning.
No, pokud byste se chtěli k něčemu zeptat, můžete, kontakty, a musím poděkovat Domu zahraniční spolupráce za to, že mě vyslal a že administruje e-twinning a MŠMT ho zřizuje. Tak to bylo asi takovým letem světem, za mě určitě ano. Naučíte se, sami se profesně posunete. Důkaz je i na mě, že i já se umím posouvat. Na to, že jsem 40 let ve školství, tak mi nápady nedocházejí. Je to i prostřednictvím tady toho, není to vůbec o věku. Stejně tak mohu potvrdit, že máme ve škole spoustu šikovných učitelů. Tak asi tak. Já moc děkuji, to jsem rád, že jste řekl, že to není o věku, protože jsem vám 7 let teda ubral, tak za to se omlouvám, ale našel jsem to někde na internetu. Já jsem velký příznivec e-twinningu a Twin Spaceu, což vlastně říkám, že je taková sociální síť pro učitele, profesní, takže to mě velmi zajímá. Možná se tam, kdo, můžete zvednout ruku, kdo jste někdy s e-twinningem měl nějakou zkušenost osobní? Tak výborně, nějakých 10 lidí možná tady zvedlo ruku, díky. Nějaký dotaz? Nikdo se nechce zeptat. Já tady jeden trošku potěuchlý, jako mám. TwinSpace je na vyhledávání partnerství. Ne. Ten slouží k tomu, že je založen, když založíte projekt, to je prostředí vaší třídy. Čili to je e-twinning je na vyhledávání partnerství. Tak, e-twinning life. Tam to žije. Dobře, e-twinning life tam to žije, dá se tam hledat partnerství, dá se tam najít i partnerka? Dá, já jsem byl na začátku, že to funguje jako seznamka, ale asi to pohlaví se, tam vlastně není chlívek, jestli jsem muž nebo žena, to tam není. Ale je tam fotka. Může tam být fotka. Může tam být fotka, anebo víte, že je lepší, když takhle navazujete komunikaci ve virtuálním světě, že to foto je takový, jo, to jsem já a chci spolupracovat. Bez toho to nejde. Moc děkuji, pane řediteli. Vlastivil Špinka.